tak když máš, jo, máš hlavu mezi kolena. A má hlavu mezi kolena. Ty jsi tam na té pravé straně. Jsou, no. Hey, exit. Už mě tady prdala výška, tak to půjdete na to. Nechybělo moc a Láchyč by... Hej, přijďme. Tak by šel, no, tak tady jsou další, ne? Tě drží za ruku, že tě tady nesestřelí, vole. Jo. No tady, jak jsi se rozčiloval, nebo tady. Přišák. Hej, exe, já jsem to měl asi zapnutý a dal jsem to jenom takhle. To jsem to měl asi zapnutý a pak jsem to dal takhle, jakoby zavřel. A když jsem to otevřel. To ty nechápu, co? No nic, nic. Co jsem měl zapnutý? Je, dobrý děc. A natáči to. Co ti nejde, natáči to. No dobrý, jenomže. Exe. Nahrá. Pojď tady, tady jste dva na jednou, pojď Michale. Výborně, teď. Výborně Michale, super. Kde ti to nebo? Ne, já jsem, ono to bylo zapnuté, já jsem to zavřel, nevím jestli to natočilo tu druhou půlku. Tak to zavři tu první půlku teda. Ty jsi to zavřel? Jeden půlce, po první půlce jakoby. Dobře, jsem to jakoby jenom takhle zavřel. No tak ty prdej to nenatáčelo. Nenatáčelo? No. Já nevím, tak on to zapínal předtím tady, dare. Ale ještě říkal ti, že to můžeš přibližovat tady tím. Jo, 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 to vím jako všechno. Jsem tam. Jasný. Teď to bude vypadat hezky, když jsi se takhle zahradoval a teď tam budeš můžeš. Lukáši, Lukáši. Aleši. Vrátíte mi to Báči do stopera. Luky. Báčo. Nikdo tam není. Vytáhni to nahoru. Lukáš, Lukáš, Báno. Běž k Tomášovi Vlasáku, kovi do středu zálohy. Já jsem to i blbě. No já vím, no, no, on to asi bylo kopnutý, víš, tak ten cestu. Jo. Neustupuj, dobře, dobře, neustupuj. Neustupuj. Ještě je to už třetí, už musí být na zemi. Je doma, jeden jde, druhý jde, třetí jde, koukáte. Pojď tam proti balonu, dva. Dva tam jdou proti balonu. Píče, ještě nikdo. On si pojď tam taky, pojď. Pojď doprava, pojď doprava, pojď! Láky, předně, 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 taky za sebou máš. Pusí to! Pus to, pojď! Poši k němu! No, výborně, to je ono, ať se jí zahrajte. Jdu, Milan. Ráda! Pomalu. Bez faulu! Dobrý, klid. Bez faulu, zbytečný. Michale, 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 nebo nehoňte, nehoňte, zahrajte to kombinačně. Jo, uhoníte. Tak Jirko, zůstaňte tam, posuňte se. Jiřino, zůstaň tam, mezi nima.
Pojď souboj, vyhrajeme. Dobře, Milan, dobře, dobře. Dobře, Josef. Klidu, klidu, nepospíchej, ty vole, kurva. Ale za každou cenu nejde dopředu. Mluvte, mluvte na sebe, tak, dobře, Lákej. Pero, dobře, za sebou, Michale. Lákyš, dobře, dobře, dobře. Zakončení po zemi. Hoši, je vás tady hodně. Krásně kopnutý. No to se musí zakončit. Zase strana! Vole. Dobrá šajtle, dobrá, dobrá šajtle, dobrá šajtle. Pojďte, pojďte posunout! Dobře, pojď! Potrestej to! Nevadí, pojď, pojď, pojď! Pomalu, dobře, Fado, pojď, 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 Pavlíku, pojď, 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 pojď. Dobře, Pavle, výborně, dobře, do nohy, do nohy, do nohy, do nohy, Joši, nebouchejte to. Co se tak naběhají, kvůli kulturám jenom lehce, no, aby nemusel běhat tolik, vole. Dobře, výborně vybojovaný. Ty vole. Dobře, teď potrestat! Ne. Kurva, Jirko, vole. Dobře, dobře, Feri. Domil, cukni za něj, cukni za něj. Pomalu. Pravo, pravo! Tak už obráceně, ty vole. Bacha, Michal. Hoši, necukejte, je to na naší půlce. Hraj dozadu, hraj dozadu. Bez, bez! Nevadí! Tohle, to nech dostupí, to dole v tom koukej, koukej! Otoč! Pidu, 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 pidu! Jirka, hraj do nohy! Do nohy, hraj Jirka, zada, Jirka, zada! Otoči na druhou stranu, tamhle! Tachyč! Posuň! Á, tam to bude hrajte. Domino! Domino! Nevadí, dobře. Jirko, dobrý nábyk, dobře, nevadí, pojď.
Necukejte! Hoši, zase! Cukej! Jirko, tak do prostředka, tak? Dobře, Jiřino. Bez faulu, zvojo tam! Vlado, Nenek, otočí do oši, vole. Nenek, odcentrovat! Pojď! Vole. No. Hoši, otočte se! Hráče máte! Dobře, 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 Lakaj, pojď! Bez faulu! Pojď, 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 Lukáš, pojď, pojďte, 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 pro kombinaci. Ne, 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 otoč to. Lukáši, ne, tak. Nepospíchejte. Jak si noha? Klidu, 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 klidu. Tak. Zase znova, Franta. Tak bejkuj, vyšliš to mě. Tam není, Luka je dobře, Luka je dobře. Nevadí, Luka, nevadí, nevadí, dobře to bylo. Znova Ferry, záda. Noha. Dej to zpátky, tak. Michale, řekněte si. Ještě. Klidu, klidu, Michale, klidu, klidu. Tak, jen si to dejte, tak, znova. Dobře, Pavle, dobře, dobře, dobře. Pomožte mu! Ale on to jako jednou, dvakrát, to se pracuje, Exi, super. Pavle, dobře. Jirko taky. Jiřino. Jirko. Mluvte. Doráž, doráž, dobře, Ferry. Dřív, dřív, Fando, nekomplikuj si to. Ty vole, co je? Vole, co on vymýšlí, ty vole, tady to, vole. Já to musím do toho, do frantu. Mišák, nedraj, Mišák. Pojď vám, kresli kuča. Mišáku. Ty jsi za náma, Mišák. Dobře, dobře, dobře. Teď. Dobře. Dobře, Jiřino, hezký to bylo. Lachyč. Kolejně, jo, kolejně. V klidu, dobrý, je to pryč. Pojď za mě. Dobrý.
Dajte to přes frontu, jo, přes prostředek. Pojďte blíž, blíž, pojďte blíž. Se Pavle, dobře Joši, ale ten jeden bojuje, koukáte na něj. Před něj, pojď, nenech ho Pepo. Výborně. Přesně do nohy, nebo... Ty vole. Všechno chtějí za každou cenu dopředu. Domino, do nohy. Kurva vole. Oni si neodpočinou, fakt vole, aby si zahráli, vole. Tak jdeme, pojď teď, pojď, pojď, pojď musí, výborně, máme. Vlane, super, tak. Další, pojď. Uklidni to, dobře Hoši. Prostředek nemáme, pojďte. Pepo, Pepo, dívej se. Dobře, dobře, Pavle, nevadí, pojď, on to musí dát pryč. To je dobrý moment překvapení s autů, víš? Hoši, nenechte, je to na naší půlce. Vemte si. Co to máš? Zada! Výborně vás, výborně! Hoši, ale řekněte mu. Pomalu, pomalu! Pojďte, vente si, pojď, otočte! Pro sebe, pro sebe! Posuňte to, pojďte, pojďte, pojďte! Vy máte mi Joši, co je? Daj, kuča, daj! Zada už! Pouštěj, pouštěj! Do nohy, nebouchejte to. Zara, ještě, ještě. Franta je tam prostředku, Franta je tam prostředku. Feri, dobře. Teď Feri. Krásný, výborně. Nevadí, nevadí. Lepšík, je. Dělej, jsi tady. Dole se na houby přesně houby. Kde máš tílko? No jaký tílko? Tílko je na rozstříčení, kde ho máš? Ale zelený ty. Podívej se, když jsi mohl rozstříčovat, ne tady to. Jedu. Pido, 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 pido. Teď! Dobře, krásný, pojď! Pojď Michale, pojď, nevadí, nevadí, nevadí. Otoč si Miša! Nahoru, Jirko, nahoru! Venca! Michal, máš tady to pití. Dej to! Dobře, Lokádo. Musíš se čistit.
Ještě ne. Dobře, Jiřino, znova! Dobře, dobře, Fanto, dobře, ještě, pojď! Pojď, Michale, pojď, klidu, teď dorad. Dobře, klidu. Jirko, dobře. Výborně. Znova zase kombinačně, pojď. Zase znova výměnu. Poši, zapojď. Dobře, nevadí, Joši, dobře. Byl tam. No, tak ještě dotkne, no. Dokaj, dobře. Klid, je to písknutý, Joši. Jdeme, pojď. Joši, nesouvejte, teď. No, ty vole, Hoši, musí dorazit, vole. Dobře, teď, výborně. Pojď mu tam, Lukáši. Dobře, nevadí. Zůstaňte tam. Co? Ne, on to jen říkal, dobrý, pojď. Dobrý, že to mává tamhle, jo? To jsem ještě neviděl, vole. A tamhle mává, vole, pomezí, že se střídá, vole. No, viděl jsem, ale se to posteru, vole. To jsou věci. Dobrý chlapy, vole. Nestřídám. To tam mává, ale tak viděl, to mává z druhej pomezí mává. No, to se mají domluvu nějakou. Dobrý chlapy. Pojď, vyhrajte tu hlavu. Pojď první, pojď. Pojď, Milane. Výborně. Dobře, Milane, dobře. Máme, pojď. Jedná, Polar. Okaj. Pidu, do nohy. Pidu, Pavle, tak, ještě budej. Zkusí to, dovol si. Dobře, pojď! Pojď! Nevadí, Hoši, to musí být první dotek. Dobře, Milane, ještě, pojď. Dobře, Pavle. Jdu sám. Dobře, Jirko, dobře. Pojď, vyhraj tu hlavu, pojď. Dobře, ještě Milane, Zakopni to, no.
Ty, dobrý, dobrý, dobrý. Děkujem, brankář, děkujem. Pohodě, jo, pohodě. Pohodě. A čo máš, děk? Co? Třikrát pít. Jo, máme pití, pohodí. No, si dáme ještě nějaký pití. Tomar, jo? Milan má pití. Pojďte, hoši, pojďte, jo, jdeme, pojďte. Čup. Šavane. Dobře, jdeme, pojď, pojď, pojď. Pepsiku, pojď, jo. Řekni mu to tam, já bych musel slyšet. Jo, to jsem zvědavý. Do nohy, do nohy! Teď! Nevadí, nevadí, Domino. Pojď! Pojď ještě, pojď Lakyč! Kurva, to musíš dorazit, vole. Tak je kurva. Točí se s tím obrvostopedy, co mají. Pomalu, pomalu, pomalu! Dobře, Franko, pojď! Pojď mu hrát, pojď mu hrát! Do nohy! Dobře, Milane, dobře. Zdejme mi balóny. Dvojho, dvojho! Pojď, pojď, výstup, pojď, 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 Lukáši, pojď, ať neotočí se! Necouvej! Ještě ty vole, na to se nám chlupa, couváte. Klidně, Jirko, klidně, Jirko. Pomalu, klidu, sám. Ne, Lukáši, ne, za každou cenu dopředu, hoši. Propomínujte to, utaháte se také zbytečně. Pojď, pojď, pojď! Dobře, ještě je lokaj, ještě je lokaj. Tak. Pojď, pojď, výstup, výstup, Voši, výstup. Pojď. No, no. Ty, nekomentuj to. Kurva, je to prý. Se otočí s balónem, vy na ní koukáte, tak co chcete? Postavte to, hej! Tři tam budou, kameraman. Máš tam všechno zachycení? Zelane, Zelane, Zelane! Takže si dám. Roky taky, jo, si už na tom bola, bez golu, pojďte, pojďte, vápnu máte, hoši. Brento! Pojď, pojď, vystup, vystup, zadu, vystup. Ale z tebe vedle, ty vole. Pojď, pomalu, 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 teď, teď,
Zidu! Pravá, pravá! Ještě nehraj! Přijdáme, jo? Lukaj! A teď jdeme v pěti, v šesti, jo? To musí prokombinovat do brány. Ty jsi to udělal dobře. Lukáši, prokombinovat, jdeme 5-3. Jo, a když to bylo dobrý, ale zakončete to normálně. Pojď první, vyraj to. Hoši, nemáme hlavu, nic. Nemá. Pomož si, pomož si, pojďte mu hrát, Hoši. Pojďte mu hrát. Tam domino, záda, záda. Pust to. Ty vole, já se z něj posledoval, ty nevystřelím. Dovej, do půli. Dala máma. Čáku. No? Jo, díky. Dobře. Nevadí, nevadí, stane se, nevadí. A kdyby na něj nezval, tak to udělám, on jak potřebuje. Je na něj ještě zádama. Prvo zálohu. Sledujte to, sledujte to! Dobře! Je to pěkně, ale on to pěkně vyrazí, vole, všechny. Pojď, zkus to, Krepsíku, pojď! A zase je tam on. Lidu, podívej se! Hlavou, hlavou, jo, hlavou. Hlavou, no, bom si bolet, musím, no. Hlavou. Pojďte, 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 pojď sunou, pojďte, pojď. Dobře. Pojď tam vše, nevědou. Pojď každé jednou. Dobře, Jirko. Vyhraj, Milane, dobře. Nevadí, Milane, nevadí, nic se neděje. Dobře. Pojďte, pojďte, podívejte se, hráče si vemte, pojď. Nějak nekoplakám. Domů. Pavle, hlavou. No jo, ale ne, takhle dvoj, je to vysoký, jenom trkni hlavou, je to tam. Já neumím. Neumím, no, tak to je. Jasný. Jo, ta tyčka byla metr od toho. Tělo, tělo, Pepo. Se nějak ty hlavy nic nemá. Kroky, pojď, pojď. Kroky. No, ty veď se protahuje, to je hokejista. Netahajte to, do nohy, do nohy, do nohy. Pomožte, k němu pojďte, Hoši. Dobrý balón, výborně, pojď, Krepsíku. On to chtěl ještě centrovat. Dominik. Dominik.
No, 80, jo. No, tak to tam dej. Konečně, Domino, dobře. Pečně si dojde. Co? Chceš ty? No, tak dobře, tak to otočíme, jo? Dobrý. To ještě vydrží líčku, jo? Trénuje jako my, no. No, taky nebyl na tréninku, finální, to je tady to. Co je? Dobře, přesně. Nenek otočit! Dobře, Domino, do nohy tady, tak výborně, znova. Ukaži, zahrajte si, zahrajte si. Zada, nevadí, stane se, pojď, pojď, Nikone. Dobře, Franto. Zada, Míša, zada. Pojď ven, pojď ven. Hezkej bolounek. Jirko, pro sebe. Míro, Míro, zada, Aleši. To ani nedotknutí, zada. Zada, furt ven. Uši, posuňte se, jste zalezí, co tam děláte v pěti? Pokaž znova do nohy. Jirka! Jo. Jirko, Jirko! Přijdáme, jo? Ne, pojď sem blíž, ať něco řeknu, pojď sem. Pojď sem blíž, Jirko. Dobře, Pouris. Dobře, Pouris. Hezky. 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 Pojďte, Joši, posuňte to! Joši, pojďte ven! Pojď ještě! Pomalu, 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 pomalu. Tam jste, v klidu, Milane, dobře. Zada, zada! Nevadí, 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 pojď Doraš, pojď, pojď Mateo, ty vole, hoši, tak tě vám nemůže proběhnout, vole. Pomalu, Michale. Dobře, Jidino, výborně, Jidino. Klidu, klidu, kroky, tak, dobře, uklidni to. Ne, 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 teď! Hej, hej! Blíž, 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 Milane, blíž, dobře! Doraš! Klid! Hoši za balón, nekomentujte to! Ne, byl faul na Frentu nejdřív a potom to dotočil. Postav se tam jeden! Super domaň! Pojď doleva, domaň, doleva! Kroky, kroky! Běž dopředu, běž, jsi u toku, běž, běž, běž si tam, běž tam do lény, tam, běž tam běž. On půjde za tebou. Zadu máte. Tady, taky, zadu máte, Franto. Dobře. Pomalu, pomalu, pomalu. To nemám prý. Zvadí roky. Yeah, okay, well, my life.
Roky, nestahuj to, tam je ten Dominik, pojď dopředu, on si to ohlídá, pojď, podívej, pojď. No, kdyby byl do strany, on byl. Pojďte, pojďte, pro balón! Pojď. Zase do nohy. Pojď, Proky, sám pojď. Výborně, ještě pojď. Sám, Kučo. Pavle, dobře, nahrá. Tak, dobře, výborně. Dobře, znova. Zase do nohy, neutíkejte mu, do nohy. Tak, znova. Jdu. Sám, Proky. Dobře. Ale pomož mu tam jeden! Jdu. Dobře, Michale, výborně. Tak, otočí druhá strana, Petra. Druhá strana. Tak, výborně, Milane. Teď to tam udělejte. Pepa, hele. Pojď. Pepo, kampe. Dobře, Loki. Dobře, Foreste, pojď, nevadí. Foreste. Vemte si do nohy, Jirko, bacha. Jirko, do nohy, si dejte. Teď! Hele, měl to hned tou pravou zkusit, hned pravou, ne levou. Jirko, dobře. Hned to měl zkusit pravou nohou, Jirko měl na to. Jo, můžeš. Pojďte, pojď, zahrajte to tam. Pojď. Hele. To bylo ty vole, jako když pojď, vyhraj tu hlavu. Dobře, Milane. Sám. Klidu. Dobře, Pavle, jeden doteď. Jo, no. Jo! Roky, dobře! Pavle, dobře. Jo. Jdeme, pojďte ještě, pojďte. Nová, do nohy, nebouchat. Dobře, Proky, dobře. Teď! Proky, ty vole. Lokaj! No to musí dát dřív, ty vole. Hoši, cukněte, co je? Proky. A vidím, on to otevřel se ta strana, tak on to tam musí dát, on to tahne 15 metrů a oni jsou našlápí.
Tak to tam musí přijít ten balón. Michal, otoč se, otoč. Pojďte, pojďte blíž, blíž. Pepo, taky. Dobře. Jirko, klidu, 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 do nohy, do nohy. Ne, to se do nohy uši. Já vím, dobře, Jirino, dobrý, dobrý, dobrý. Doraď, doraď, Michale, dobře. Jirko, Jirko, do nohy, víš, do nohy, ne, do toho vlastně, to bych cenu. Znova do nohy, znova do nohy. Klidně proky. Lokaj. Je to tam! Připrav to! Nevadí, nevadí, Pavle, pojď! Je to pryč, pojď! Sorry, kdyby teď kvůli si rozuměl, nahrál mu to. Jo, takže udělej blbce, no. Roky! Já! Vemte si, pojď znova, pojďte pro balony, Fando, pojď! Tam jedino, tam otočí, noha, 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 noha. Tam není, tam nejde. Jo. Ještě dáme jedno. Pane Kutnár, pane Kutnár. Pane Kutnár, mám to jenom zavřít teďko. Jo. Bohužel ne. Mám to jenom to, jakoby. Mám to jenom zavřít. To vypneš.